O výjimečnou sumu usilovalo stále více Čechů, zatímco běžně lidé vydají 90 milionů za týden, teď utratili téměř 160 milionů. Světová finanční krize může mít podle analytiků pozitivní vliv na četnost sázení. Jsou určité historické zkušenosti, že v dobách krize lidé začínají vlastně sázet víc. Například jsou studie vlastně ze Spojených států, kde tomu tak v minulosti bylo. Ze studií vyplývá, že lidé více riskují. Představitelé Sazky ale s těmito závěry nesouhlasí. Naopak odhadují, že recese sázkám nepřeje. Pochopitelně, kdyby ta krize trvala delší dobu a odrazila se v příjmech domácností, pak čekáme pokles objemu sázek. Zatím se krize podle Zikmunda na příjmech Sazky výrazně neprojevila. Předpokládáme, že letošní tržby budou buď stejné, anebo něco vyšší než v loňském roce. Nejvyšší částku v historii českého sázení společnost vyplatila v roce 2003. Tehdy si jediný výherce odnesl téměř 113 milionů korun.